Byla přes klop, aby to Můžu se s ním pak Сітка vyfotit. впіймався. Рибалочка. А ти дясто стене просто густий. Зараз будуть його кільцювати і Ну, випускати. глав. Такі заміри зроблять. Не крутí hlavu, že? Protože krutí hlavou tež. Що у нього? Паморочиться A on в krotí голові. jakoby v jednom směru, a krutí hlav jako různě. A Що já ти? těma krutí hlavama tež krutím hlavou. Můžete mi říct, proč takhle kroutí tou hlavou? Protože nás nechápe. Co to tady je? Ty vole, co to zase vidím takhle po ránu. On nechápe to, že se nezastřihují ty nové Rka. Kam jsem se to dostal? A můžu si ho pak vyfotit. Ano, já ti ho dám. Mladý Děkuju. ledňáček, samec. Se mi líbilo, to mě učili, jak poznám tu samici od samice, že samice má červenou rtinu. To je hezký. To je dobré. Jak jste na tom? Jdeme spát, na verandě jsou koní pásci. Jo. Tak čteš až teď? No. A nic tam na blíta. Co většího? Já jsem ti to psala, ať víš, co tady visí, ať to třeba, já nevím, Nesníš. nesníš nebo neplácáš něčím. Jo. No my jsme jeli, takže my jsme dojeli, už byla tma, všichni spali, takže my jsme, V kolik jste dojeli? no nějak před 11. To jsme si nějak spát. No, tak I když my jsme s Kačkou si řekli dobrou asi 4krát. Ta furt nekecá. Furt se ještě kecali. Ale tak jak už člověk leží v tom spacáku, tak Jo, už je jo. to Já jsem měla zase lehký Одівають spaní. кільце Jako lehký spaní tady mám. рибалочці на ніжку. Це молодий Každý žalud, самець. co na mě spadne, mě zbudí. От науковиця ještě do hlavy ti klepu. його оглядає, вимірює, Furt kroutí. зважує Ježiš, tak boží. на вагах. І Bobí. коли всі записи зроблені, всі виміри занесені. Ось тут спеціальний журнал. Бачите, все вимірюється, і потім 78. випустять його далі. To je průměr, no. Це з його Тут його пропіхла піймали přes буквально, A nemáš 100 tam díru v metrах. tom triku? No. тому він зразу To by byla повернеться до kuriózní себе operace, додому. ty brďo. Přivez je do nemocnice, dívčinu se zapěchnu ty ledňáčkem v hrudi. No mně se jednou stalo, že tak vysel v síti ledňáček.